Připojil. Čau lidi, dneska tady zahrajeme další Dead Rails. Jestli se neviděli minulý video, tak se na ně koukněte, tam jsem byl sám, ale teď tady budu s novým kamarádem, který se jmenuje Šimon. Ano, tady se s ním telefonuju. No. Trošku zvýším hlasitost. Dobrý. A ty se na mě připoj. Jestli jste neviděli minulý video, tak ta se to i vysvětlilo jako, no, prostě tak. Takže my můžeme začít hrát. Jo, dejte mi odběr, hashtag. Já. Dobrý. Tak já vezmu zlato a koupím jenom uhlí, protože my na to máme takovou taktiku, my dva. A prostě my na to máme taktiku. Strašně dobře se umím rychle točit. No dobrý, už nás to přepojuje. Jo. Lopato! Tady jsou ještě noviny, tak je spálen. Vy asi moc neslyšíte, ty jo? Počkat, to nejde. Počkej, ale uhlí by možná šlo prodat. Uh, 15 to stalo. Hej. Tak. Kam to dáme? Tady to dám. Jo, asi slyšíte špatně Šimona, protože nevím. Tady prakám, že to nějak divně mluví. Dobrý. Ale každopádně my můžeme jet. Říkal, že má ještě 20 peněz, že jde něco koupit. Já budu to... Koupím uhlí, kámo. Já budu to, když tak jakože, kdyby to byl nějak to, tak já ho budu to dabovat. Čekejte, jsem nerozuměl. Jo, že on volal kamarád David a on ten hovor odmítnul. Nechci toto dát pryč, říkal on. Toto chci dát pryč, dobré. Je to dobré. Ale není dobré to, že teď nám asi zapadá, kámo. Nezapadá, blbec. Tam je 1 hodina. Ne. To je jenom uhlí. Já tam totiž nedal všechny. Já tam totiž nedal žádný uhlí. Já tam vlastně nedal žádný. Myslel, že jedno vypadlo. Hello!
hele, máme tu něco. Jo, proto. Tady jedna bandáž už spadla. A, hele, čekat. Nezajímá ty ostatní. Mám 10 věcí z 10. Počkej, já to všechno dám do vlaku, neboj přece. Počkat, tady spálit. Jo, to jo. Hele, snake oil. Hele, počkej, jdi. Já ty healy dám tady dopředu. Healy. Bandáž. Ne, do prčit, tak tady. Tak. Jo. Co to bylo? Tak to byla novina. Ne, čekat. Počkej, bandáž. Novina, bandáž. Ale to je všechno. Počkej, já to... jo. To prodáme. On říkal, že tohle z toho ten provaz prodáme. Ano, Jejda. Ona je noc. A on říkal kamarád, že to musíme stát. To nám to teda vyšlo. Se děláš dole. Jedem. Prostě zas. Počkáme si do rána. Hej. Skoro. Hej. Dovnitř. Hej, what the fuck? Já jsem tady v bezpečí. Tady na mě nepůjdou. Já se bojím. Dobrý, jsem postižený. Všichni ví, že jsem postižený. Jo, my jsme ani nedali. Jo. Proč? Hele, ono už bude ráno. Jsou 4. Bude ráno. Život je jenom ráno. Život je ráno. Ale tady jde. A už bude světlo. Jo. Dobrý den zpátky do té chaty. Do té chaty prostě. A neřešte můj event. Boom.
Jouč, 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 jouč. Au. Chtěl bych trošku healthnout. Dobrý. Tak. Počkej, dej mi to. Tak. Počkej. Kámo, pusto. Počkej, pusto. Počkej, normálně to dej do baglu, ne? Kámo, dej to normálně do baglu. Ona to mám baglí, šprajclí. Ne asi, kámo. Nevíš, já mám gun. Jo. Ale Yoshima, já tam našel gunu, ale mám jenom 2 výstřely. Já našel gunu, ale mám jenom 2 výstřely. Severed off shotgun. Dobrý, a jestli by to nevadilo, já si vezmu jednu jedinečnou bandáž. Tady. To je gunsmith. Hej. Jo, kamo. Hej, tady je to snake oil. Hej, počkej, ne, já to nedal pryč ty věci tam, ty. Já jsem jen to nevytřídil. Tak ven věci, stejně tady jsou jenom náboje. A to, dobrý. Já ještě mám... Jo, a ještě mám... On říkal, že máme všechno. A já ještě tady to. Tady mám věci nevyložený. Jsem na to úplně zapomněl. Dobrý. Turret ammo, to je na velkou turetu. To ještě ne... Tak. Zombík. Tak. Neřešte, proč to děláme. Newspaper. Dám sem. Ze strany, z boku, lavobok. Počkej, a obraz dáme pravobok. Jo, to už je zadělaný. Počkej, levobok, tam je jenom to kolo. To není moc zadělaný. Tam je kolo. Jo, to je pravda. Takže to tam dává zpátky. Počkej. Dobrý. Počkat, dej tam ten snake oil. Tam. Ten snake oil taky přidává hápka. To říkám pro lidi. Jo.
To nebo střelí. Budu si hrát na kovboje. I. No dobrý. Tak jedem? Bacha! Ona bude noc! Jejda, ona je noc. Bunga bunga! Bunga bunga! Nebijem. Tady je to chata, ale tu kaní. Jo. Počkejte, já si kouknu na palivo. Jo, dobrý, úplně. Tam by byl kodlák, ale jeď. Ty nás nestihne. Ej, rychle. Jsou 2 hodiny ráno. Přijde, že to někdo šel. Yes, prvních 10 minut. Dobrý, a teď jdeme něco prodat. Jo, já vezmu tohle. Hej, to vlkodlaka. Aspoň něco. Okay. 35? A vlkodlák 20. 55. Wow. Hej, budem tady ještě jednu noc. Hej, kámo, jdou prodat ty náboje. Aha. Počkat, tady ještě. Aha. Počkej, tady máš. Já jako nevím, počkej. Uhlí. Dobrý. Hele, já jdu koupit náboje do tohohle, jestli tam, oni tam asi nejsou do toho. Počkej, tam, Gunsmith. Ale oni tam nejsou náboje do tohohle. Ne. Hej, počkat. Ne, na to nemám. No. Nevadí. Život je prostě fajn. Já se lek.
Počkejte. Jo. Oni se tady dají to prodávat ty upíři, to asi vy tady nevíte, jo asi. No a oni se tady jdou But... K čemu nám to dopředu tyjo bude? Jako sorry, ale dopředu i tak do tebe jako nestřelí, si myslím. No, ale jako spíš to střelí zpravo bok, levo bok. Kam jak máš 55? Hej, kamo, to já potřebuju. Já to mám. Já to mám. Bang, bang, bang. Já to mám. Jak jsem dostal na náboj? Kámo, Šimo? Já jsem měl tu Savage of Shotgun úplně prázdnou a teď ji mám plnou a mám tam docela dost nábojů. Kámo, co to je? Ale to jsem si kupoval do shotguny. To jsem si kámo kupoval do shotguny, ale teď tady mám, počkej, co to? Kámo, já jsem zmáčknul shoot, jako ono to bylo prázdně, jenom jsem si chtěl střelit jenom to, že jako to je prázdný a ono se mi to úplně přebilo. Ale jako dobrý, kámo, počkej, je Blood Knight? Ne, není. Blood Moon teda. Blood Moon není, on není Blood Moonek. Oh. Slyšel jsem Zororo. Oh. Hej, tady. Hej. A tady je jeden zombíček. Vytradovat za peníze nejde, no. Škoda. Já se vám točím. Kámo, vůbec ještě nevím, jak jsem dostal ty náboje do té Savage. Ale money. Jak?
Ne, kámo, koukej, tady ty náboje mám úplně plný. Koukej, tady to mám úplně plný. A tady taky. A já jsem kupoval do tohohle náboje a mám i tady. Vůbec nevím. Taky někdy. On to říká, že ve Fortnite, tak se mu to taky někdy děje. Takže ty náboje. Hele, ale hej, Šimo, může, kamo. Hej, počkej. Jo. Oh, tady je. Ta kupa tam vepředu. Tady. Těch zombíků ta kupa. Jako, neříkám, že jich je tu málo, ale jako chtěl by to ještě přidat, kámo. Jo, tak to je, tak čím víc, tím líp. Kámo, jedeme dál. Nikam, chlapečku. A tady. Tam jsou koně? A jo? Hej, ale počkej, tam to ještě, ta chata. Ne, u ní. Kamo, jak ho můžeš dostat jako? Jo, jsem vysavač. Vždycky to čmajtnu. No, ale je to jenom hra, kámo. No to je jedno, neřešme to. Já mám nápad. Připeneme tam i ty koně. Tak, kamo. Tak.
Socha. Tady. Ta je moje. Uhlí. Noviny. Hej, mě. Jo. Kamo, mě přestala fungovat klávesnice. Mně funguje klávesnice. Ale víš, že já používám notebook? Děláš si prdel, se líbnu. Už, počkej. Jo, už. Tak. Dobrý, noviny, tak. Hop. Jo, počkat. Jo, už to chápu. Ty náboje se mi tam přibyly, protože ty dvě zbraně používají ty stejné náboje. Takže... Však to vůbec neříkal. No tak kamo, oprav si mikrofon, nebo jako nějak si jako ten mikrofon naladit nejde sem koukat, že jako, ale kup si jiný, protože kamo, já tě slyšu úplně divně. Kamo, jako bez urážky vůbec tě neslyším. Ani se přibližte. Oživíš mě? Jo, to jo. Prosím, jako neber mi i... No, to nebere, to nebudeš brát, ti věřím. A ne. Tak pokud chcete další takovýchhle videí, tak dávejte nějaký lajky. Za 10 lajků natočím nějaký random další video o Robloxu nebo nějaký minihry. A to je všechno tohoto videa, pokud jste říkal, no tak prostě čau dalšího videa. Čau.